Jesus. Vítejte u Ježíšova hlasu. This is part 2 of the program, Continue in the Faith. U druhé části vyučování se trvávat ve víře. You know, in the first program we were discussing about if you have a Bible reading plan. V té první části jsme hovořili o tom, jestli máte nějaký každodenní plán, jak číst Bibli. Are you spending quality time with God in prayer? Jestli trávíme čas na modlitbách s Bohem, kvalitní čas. We were talking about having a strong faith. O tom, jak mít pevnou víru, neochvějnou. It's more like a pure faith, one that would just say, Lord, I believe. Takovou víru, která v čistotě říká, Pane, já věřím. You know, we spoke about faith that comes by hearing and by hearing the word of God. Mluvili jsme o tom, že víra přichází skrze slyšení, a to skrze slyšení Božího slova. We spoke about rejoicing in the times of troubles. Mluvili jsme taky o tom, že v těch ve zkouškách a v soužení se máme radovat. I mean, sometimes it sounds total abnormal for the average person. A pro obyčejného člověka nebo pro jakéhokoliv člověka ze světa to zní divně. You know, but we're not average. Jenomže my nejsme obyčejní lidé. We're supernatural people. My nejsme, člověk není průměrným člověkem. To, co je v nás, je nadpřirozené. We have the Spirit of God in us. V nás přebývá duch Boží. For that matter, it's in what? Luke 17:21, it says the kingdom of God is in us. Lukáš 17:21 dokonce říká, že Boží království v nás přebývá. Think about that, who you are. Přemýšlejte nad tím, popřemýšlejte nad tím, Think about what you've got. Co jste dostali? I mean, that gives us such a great joy and a great hope that we can have a faith in Christ. A to v nás působí radost, to v nás působí naději, víra v Krista. But you know what? There is a difference between hope and faith. Jenomže je rozdíl mezi vírou a nadějí. You know, I see a lot of people, they're wishing for things. Častokrát lidé si přejí něco. They're hoping for things. Doufají, že to takhle dopadne. They start to put their own effort into it as much as they can for things to come to pass. Vůči této naději se snaží udělat všechno, co je v jejich moci, aby to, co si přejí, se naplnilo. No, God wants us just to believe in Him. Jenomže Bůh po nás chce jediné, abychom v něho věřili. You see, wishing, hopeful thinking will bring disappointment. Takové ty nějaké přání, vzdušné zámky, to přináší zklamání. And that will cause some people to give up. A u některých lidí to způsobí to, že se vzdají. That's why Paul said, he said, listen, you continue in this faith. A proto apoštol Pavel nás vyzývá, abychom se trvávali ve víře. You know, let's just go to the Word of God in John chapter 16. A pojďme do Božího slova v Janově evangeliu v 16. kapitole. And in verse 33. Do 33. verše. This is Jesus speaking. Ježíš sám říká. He says, these things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Janovo evangelium 16. kapitola 30. verš. Ježíš říká, toto jsem vám pověděl, abyste ve mně měli pokoj. Ve světě máte soužení, ale buďte dobré mysli, já jsem přemohl svět. You know, troubles will come, it's not a matter of if, it's just when. A víme, že ty trápení nebo soužení přichází, není to otázka jestli, ale pouze kdy. But you know what, as a Christian, we should always be ready. Ale jako křesťané bychom měli být neustále připraveni. You know, if you're in ministry or you're serving the Lord somehow, you're a front liner. Pokud jakýmkoliv způsobem sloužíte Pánu, jste v předních liních. Of course, the devil is going to throw more of his fiery darts at you than probably the person who's not doing anything. A ďábel se samozřejmě bude snažit, nebo samozřejmě pravděpodobně se bude snažit mnohem víc o vás, než o člověka, který prostě nic nedělá. You're a threat to the kingdom of darkness. Protože člověk je v té chvíli hrozbou království temnoty. The Bible says that the world weighs in the sway of the wicked one. A Bible říká, že svět je pod nadvládou toho zlého. See, the system of this world is of the devil. A celý systém tohoto světa, světský systém je od ďábla. You know, when he says, my kingdom come, my will be done here on earth as it is in heaven, he's saying that my kingdom will overtake the worldly kingdom. A když ta modlitba, která říká, buď vůle přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi, když to Pán Ježíš říká, on říká, to je Boží království, které přichází tady na tuto zemi a přemáhá systém tohoto světa. You know what? And I say this metaphorically. The world is going to hell. A já používám tuto metaforu, svět je na cestě do pekel. It is, the whole system of this world. Celý světský systém
Why do I say that? Proč? Proč to říkám? Because the Bible says it. Protože to říká Bible. Because it says at the end that the devil will be thrown in the lake of fire in Gehenna. Protože na konci Bible je napsáno, že ďábel sám bude spoutan a uvržen do věčného plamene v Geheně. And we see that in Ephesians chapter 2 and in 1 John 5 it talks about the god of this world, which is the devil. A Efeským 2. kapitola a John 1:5. Jan 1:5. And Ephesians chapter 2. Tato místa hovoří o vládci tohoto světa, kterým je ďábel. Listen, the devil will contend for your faith. A ďábel bude zápasit s vámi o víru. He'll try to make you believe that God's word is not true. A bude se vás snažit přesvědčit o tom, že Boží slovo není pravda. He'll try to lie to you and deceive you. Bude se vás snažit podvést, bude vám lhát. And for that matter, he'll put so much pressure on that you will say, oh, this faith stuff doesn't work. A bude tlačit tím směrem, aby vás přivedl k prohlášení, prosím vás, tahle víra to nefunguje. Well, if you say so, it won't. Jenomže jakmile toto řeknete, tak ano, ono opravdu fungovat nebude. Get back on your feet and fight the good fight of faith. Postavme se zpátky se zvedněme na nohy a bojujme dobrý boj víry. You know, you could be knocked down 7 times, but God's always going to pick you up. Můžete padnout i 7krát, ale Bůh vás vždycky pozvedne. The only thing that will ever please God that comes from you is your faith. A to jediné, co vychází od vás a co se Bohu může líbit nebo líbí, je víra. You know, I remember I was in a conference and it was about 20 years ago in England. Já jsem byl asi je to zhruba 20 let, co jsem byl na konferenci v Anglii. And very well-known preacher came out. Na jisté konferenci a tehdy sloužil velmi známý kazatel. And I never expected for him just to say this, but it was so profound to me until today. A já jsem nikdy neočekával ta slova, která on vyslovil, ale která jsou pro mě zásadní dodnes. He just said this: good God, bad devil. To, co řekl, bylo velmi jednoduché a přesto zásadně. Říká, dobrý Bůh, zlý ďábel. And I thought, man, that's deep. A já jsem si říkal, teda to je hluboká myšlenka. And you know what it is? Ale víte, co ona opravdu je? Good God, dobrý Bůh, bad devil. Zlý ďábel. You know, your faith will be tried. A naše víra bude zkoušena. The devil will try your faith. Ďábel bude naši víru pokoušet. God will even try your faith. A Bůh bude naši víru také zkoušet. To an extent where he says, do you believe me? V té otázce zda mu věříme. You see, when you think about it, God cannot work in the realm of unbelief. Bůh, když se nad tím opravdu zamyslíme, Bůh nemůže jednat v té atmosféře nevíry. When Jesus went back to his hometown, it says that he could not do many mighty miracles. Když se podíváte na ty verše, které hovoří o tom, že Ježíš se vrátil do svého rodného města, tam je napsáno, že nemohl vykonat mnoho mocných skutků nebo zázraků. Due to unbelief. Pro nevíru. So we can see the difference between unbelief, or rather, no faith and faith. A tak je obrovský rozdíl mezi tím, kdy víru máme a kdy víru nemáme. Now, we just read about that we're going to have tribulations in this world, and Jesus said, "I've overcome this world." A v těch verších, které jsme teď četli, jsme hovořili o tom, že nebo Ježíš říká, že budeme mít soužení, ale on říká, buďte dobré mysli, já jsem přemohl svět. Now, listen, saints of God, you might be going through some things today. A drazí Boží svatí, i když dnes procházíte čímkoliv, like us all, jako my všichni, but let me tell you this. Mohu vám říct jedno. No matter what the end result is, you will always have the victory. Bez ohledu na to, jak to nakonec dopadne, nám patří vítězství. Think of that. Jesus won the victory at the cross. Přemýšlejte nad tím. Ježíš na kříži zvítězil. He said it's finished. On řekl, že je dokonáno. And if worst comes to worst, you inherit the kingdom of God. A i kdyby došlo na to nejhorší, řekneme-li tomu tak, pak důsledkem toho je dědictví. My získáme Boží království do dědictví. Now, is there a better place than the kingdom of God? A najdeme někde lepší místo, než je Boží království. You know, the nicest place on this earth is the pits compared to heaven. Víte, i ten nejkrásnější palác, nebo to nejkrásnější místo tady na zemi je chatrč, nebo je prostě nějaká, já nevím co, v porovnání s Božím královstvím. What a promise we have in Jesus. Jaké zaslíbení Let's go to 1 John. Pojďme do prvního listu Janova, do 5. kapitoly, verses 4 and 5.
čtvrtý, pátý verš. It says here, for whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that overcomes the world, our faith. První list Janův, 5. kapitola, 4. 5. verš. Neboť vše, co se narodilo z Boha, přemáhá svět, a to je to vítězství, které přemohlo svět, naše víra. Okay, what overcomes the world? Co přemáhá svět? Those who are born again. Ti, kteří se znovu narodili. That means you have to receive Jesus Christ as your Lord and Savior in your life. Podmínkou k tomu je přijetí Pána Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele do našich životů. But you have to personally invite him in. A ta pozvánka musí být vyřešena nebo vyřízena osobně. He doesn't come just because you go to church. On nepřichází jenom na základě toho, že vejdeme do církevní budovy. He doesn't come in your life just because your parents or your grandparents were Christians. On nepřichází do našeho života jenom proto, že babička nebo rodiče byli věřící. He doesn't come because you're just doing good works and feel that you're a righteous person. On nepřichází proto, že by si říkal, tak tady tenhle dělá dobré skutky, dělá dobré věci a na základě toho je spravedlivý, tak za ním přijdu. He comes when you have repented your sins and say, Lord, I'm a sinner and I repent. On přichází ve chvíli, kdy se k němu obracím a říkáme, Pane, já jsem hříšný, jsem hříšná a činím pokání. And I'm asking you to be my Lord and my Savior of my life today. A já tě prosím, aby ty si se stal mým pánem, mým spasitelem ještě dnes. I can't do it by myself. Já to sama nezvládnu. I need a help. I need a Savior. Potřebuji spasitele, potřebuji tvoji pomoc. And so that's how he comes in. Tak přichází. By the confession of the mouth and by the believing of the heart. Když toto vyznáme svými ústy a uvěříme tomu ve svém srdci. And this is the victory that overcomes the world is our faith. Naše víra je to vítězství, které přemohlo svět. What does that mean? Co to znamená? Our faith in what? Naše víra v co? Our faith in the finished work of the cross. Naše víra v dílo Kristovo dokonané na kříži. Oh, I wish that people would preach more about the cross. Já bych si tak přála, aby lidé mnohem více kázali o kříži. It is the center and the focus of the whole New Testament. Protože ten je centrem a je tím bodem, do kterého směřuje celý nový zákon. That's why Paul wrote in 1 Corinthians 2:2, he says, for I'm determined to preach nothing amongst you except Jesus Christ and him crucified. Apoštol Pavel v prvním listu Korinským 2. kapitole 2. verši říká, já jsem rozhodnut, že mezi vámi nebudu kázat nikoho a nic jiného než Krista a toho ukřižovaného. Why? Because everything was paid for there. Proč? Protože právě na kříži jsme všechno získali, všechno bylo zaplaceno. And remember, he gave us a measure of faith. A dal nám míru víry, na to nesmíme zapomenout. To believe in him what he's done. Abychom mohli uvěřit tomu, co vykonal. And God is saying, I provided everything for you through these tests and trials for you to continue with A me. Bible říká, nebo Bůh nám skrze Bibli říká, já jsem vám i pro každou zkoušku, pro každé soužení připravil východisko, připravil způsob a cestu, jaký můžete vytrvat, setrvat a projít, zvítězit se mnou. Do you think God's the type of God who said, listen, I've just given it to you now you work it all out and you do it by yourself? Myslíte si, že Bůh je tak říkal, tak prosím tě, já jsem ti, to, co jsem ti dal, tak jsem ti dal a teď už si to vyřeš všecko sám? No, he's not that type of God. Bůh není takovým. He's the one who said, I'm going to stand with you in this. On je ten, který nám říká, já jsem v tom s tebou. You know, even when you say you give up, God will not give up on you. A dokonce i v té chvíli, kdy my říkáme, já to balím, já to vzdávám, Bůh to s váma nevzdá ani tehdy. And when you fall, guess whose righteous hand is going to pick you up? A i když padnete, hádejte, čí ruka spravedlivá se k vám vztáhne a kdo vás bude pozvedat. Where's that in Isaiah 41:10-13? Izajáš 41, 10 až 14. And he says that I will hold you by your righteous Tam je right napsané, hand. držím tě za tvou pravici. You know, that's God. A to je Bůh. So he's saying, I want you to continue with me. A on nás vyzývá, říká, já pokračuj se mnou, nevzdávej to. Amen. Now it says here in verse 5, it says, who is he who overcomes the world? But he who believes that Jesus is the Son of God. A 5. verš v prvním listě Janovi v 5. kapitole 5. verši je napsáno, kdo je ten, který přemáhá svět, neli ten, kdo věří, že Ježíš je Syn Boží? That's it. Tak to je. He didn't make it complicated. Bůh tím to hasne, nebo tím to stačí. Bůh to neudělal složitým. He's saying, if you just believe in the Son, On říká, pokud uvěříš v Syna, and what he did for us, pokud uvěříš tomu, co pro nás udělal. Galatians 3:13, he says he's redeemed us from the curse of the law. Tam je napsáno, že on nás vykoupil z prokletí zákona. In other words, everything that's come against us, and it's coming against us today,
Jesus paid a price for us to overcome. A tak to lze říct takto. Všechno, co se proti nám staví, všechno to, co na nás útočí, co na nás přichází, to bylo poraženo v Pánu Ježíši Kristu na kříži. You know, the more I read God's word, the more I think that God just thought about everything. A čím víc studuju, čtu Boží slovo, tím víc si uvědomuji, že Bůh myslel úplně na všechno. There is not a problem he doesn't know about. Neexistuje problém, který by pro Boha byl neznámý. There is not a trial that he cannot overcome with you. Není soužení, není zkouška, kterou byste s ním nemohli překonat. There's not a problem that will take him by surprise. Není problém, který by Boha překvapil. He sent his Holy Spirit On poslal svého Ducha to live Svatého, inside of us, aby přebýval, žil to v be nás, the helper, aby byl naším to guide pomocníkem, us, aby nás to vedl, lead us into all truth, aby nás uváděl do to veškeré show us the pravdy, things to come, aby nám dokonce ukázal věci, které mají teprve přijít, to give us the gifts, the spiritual gifts for us to operate in, that we can remain in the faith. aby nám dal duchovní dary, abychom v nich mohli my jednat a působit, abychom vytrvali ve víře. You know, so many people have just been on the edge of saying, I cannot anymore. A je tolik lidí, kteří se ocitli na tom pomyslném okraji a říkají, já už dál nemůžu. But God in all his wonder and grace and love says, at the right time, my Spirit's going to be acting on your behalf. Ale Bůh ve své moudrosti, ve své moci, ve své lásce, on říká, v ten pravý čas já přijdu, já jsem tu v pravý čas a duch můj jedná. Didn't he promise it? He said he'll never leave us nor forsake us. Co pak nám nezaslíbil, že nás nikdy neopustí, nikdy se nás I'm always nezřekne. with you until the end of the age. Co pak neřekl, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání věku. Remain with him. A tak vy zůstaňte s ním. You stay close to him. Zůstaňte v jeho blízkosti. And when you continue in that faith, that walk with him, he's walking right beside you. A tak, jak se trváváme ve víře a ve víře dál kráčíme, on kráčí po našem boku. You know, it seems to me a lot of Christians, they want that they will be taken out of the storm of the trouble. A víte, někdy křesťané si přejí, nebo pokud by bylo po jejich, tak by prostě se ta ruka vztáhla, by je vzala a přenesla by je, vytrhla by je z té bouřky. Do you know what? In the Gospels, do you think that Jesus, when the disciples was on the Lake of Galilee and the storm came, do you think Jesus had the ability to translate that whole boat onto the other side, going through the storm? A když se podíváte na tu situaci, kdy byli učedníci na Galilejském jezeře, když byli v té lodi, byla bouřka, co pak Ježíš neměl tu moc tu celou loď prostě vyzvednout a přemístit ji na druhý břeh. I to šlo. But he didn't. Jenomže to neudělal. He said we're going to go through the storm. On řekl, my půjdeme na druhou stranu. And you know why? Because in the beginning of that parable, Jesus said, let's go to the other side. Proč? Nebo on s ním potom prošel. Proč? Protože hned na začátku říkal, přeplavme se na druhý břeh. So if he said we're going to the other side, guess where you're going? A tak jestliže vám on řekne, že projdete nebo přeplavíte se na druhý břeh, tak hádejte, kam jdete. You're going to the other side. No právě na tu druhou stranu. With him. Ale s ním. And you're going to walk it through with him. A spolu s ním projdete skrz. That's where your faith will grow. A tehdy poroste naše víra. That's where through the tests and trials you can become stronger in him. Právě ve zkouškách a v souženích roste naše víra a my jsme v něm posilováni. Because if he takes you from here to there in one shot, then that means there was no growth period. Protože pokud by to bylo prostě tak, že tady nás vezme a tam nás položí, pak nemáme čas vyrůst. You know, there's a saying that says there's no victory without a battle. A je to pravda, bez vítězství, bez boje není vítězství. And there's a battle for our faith today. A o tu naši víru je boj. So you got to battle through sometimes with your faith to see the victory. O tu naši víru dnes probíhá boj a tak i my musíme procházet tím zápasem, abychom mohli být svědky vítězství. Now, let's go to 1 Peter. Pojďme do prvního listu Petrova. Chapter 4. Do 4. kapitoly. Verse 12 and 13. 12. a 13. verš. It says here, beloved, do not think it strange concerning the fiery trial which try you, as though some strange thing has happened to you. Milovaní, nedivte se té výhni zkoušek mezi vámi, která vám nastává, jako by se vám dělo něco divného.
That's what I just said to you before. What you're going through, your other brothers and sisters around the world are going through the same stuff, if not worse. A já už jsem to předtím zmiňoval. To, co se děje nám, to samé, ne-li mnohem horší, se děje našim bratřím a sestrám po celém světě. And listen what he says in verse 13. A ten 13. verš říká. It says, but rejoice to the extent that you partake of Christ's sufferings, that when his glory is revealed, you may also be glad with exceedingly joy. Ale když máte podíl na Kristových utrpeních, radujte se, abyste se stejně radovali a jásali i při zjevení jeho slávy. You know, Christ did suffer for us. Kristus za nás trpěl. And we will suffer for his name's sake, the Bible says. A Bible říká, že my pro jeho jméno budeme trpět. And because we've been taken out of the kingdom of darkness and translated into the kingdom of his dear son, A protože my jsme byli přeneseni z království temnoty do království jeho drahého syna, we automatically become an enemy of the devil. my se okamžitě, tím okamžikem se stáváme ďáblovým nepřítelem. And what he will do is to contend of your faith. A on se vás bude o vaši víru snažit připravit. And he'll start to lay on more and more and more things to see how far you can handle it. A bude tlačit víc a víc, aby zjistil, kam až vás dotlačí. You know what? You have a faith, you have a God kind of faith that makes you stand. Jenomže ve vás je boží víra, která způsobí, že vytrváte a zůstanete pevně stát. Where's that in Galatians 5:1 where it says stand in the liberty that which you have received? V Galackým 5:1 tam je napsáno, zůstaňte tady v té svobodě stát, kterou jste přijali. You have received a faith My jsme přijali víru, that's immovable která je nepohnutelná, because it's God's kind of faith. protože to je boží víra. And so he's saying, if I'm giving you my faith, I want you to continue in this faith. A tak kdy Bůh nám říká, jestliže já ti dávám svou víru, pak taky chci, abys v této víře vytrval. No matter what comes your way. Bez ohledu na to, co se na vás řítí nebo hrne. But you got to know the promises. Jenomže abychom toho byli schopni, musíme znát Boží zaslíbení. You got to know who you are in Christ. Musíme si být vědomi toho, kým jsme se v Kristu stali. You got to know what you've received. Musíme vědět, co jsme přijali. You got to know how to use what you've got A received. musíme vědět, jak to, co jsme přijali, jak to použít. Otherwise, you'll fail. Protože jinak padneme. But there's the grace of God that will pick us up. Ale i v té chvíli je nám neustále poskytována Boží milost, a on nás pozvedá. You know, only one got out of the boat when Jesus called Peter to come to him. A když Ježíš k ním přišel po vodě, jenom jediný z té lodi vystoupil a šel po vodě za But Ježíšem. Jesus saved them all. Ale Ježíš zachránil i ten zbytek, který zůstal v lodi. What grace is that? To je milost. So just think about the grace of God is always there. A tak Boží milost je potřeba si Even uvědomit. when we're Boží weak. milost je dávána neustále, i v té chvíli, kdy jsme slabí. And let's go back to 1 Peter, A chapter když se 1, vrátíme zpět do prvního listu Petrova, ale do první kapitoly, verses 6 and 7. 6. a 7. verš, It says here, in this you greatly rejoice, through for now and a little while, if need be, you have been grieved by various trials. ten 6. verš říká, proto jásáte, i když jste nyní nakrátko, je-li to nutné, zarmouceni rozličnými zkouškami. That the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor and glory at the revelation of Jesus Christ. Aby osvědčenost vaší víry vzácnější než pomíjející zlato, jež je zkoušeno ohněm, byla nalezena k chvále, slávě a cti při zjevení Ježíše Krista. There it just goes to show you how precious your faith is. A tady je napsáno, jak vzácná je naše víra. Think of that, it's more precious than gold. Je vzácnější než zlato. And fire does two things. A oheň dělá dvě věci. Fire can purify or destroy. Oheň ničí a oheň očišťuje. Now when you're going through the fire, A když procházíme skrze oheň, things are being purified. a věci jsou pročišťovány. Do you know what dross is? Struska. Okay, dross is like an impurity that's found like in silver. Mhm. And they purify the silver and they burn out all this dross. A ten oheň slouží k tomu, aby spálil, a teď nevím, aby prostě spálil, nevím, jestli to je ta struska, nebo jestli to je zkrátka to, co všechny nečistoty, aby schořily všechny nečistoty, které v těch drahých kovech jsou. So think of this. When you've gone through the fire, you've come out pure. A tak když proto ohněm projdeme, vyjdeme čistí. So what happens when you don't go through the fire? Co by se stalo, nebo co se stane v případě, There still remains impurities in your life
that could cause you to fall. Že bychom ohněm neprocházeli. Stane se to, že zkrátka to, co je v ohni spáleno, nám v životě zůstává, pokud jim neprojdeme, a to je příčinou našeho pádu. So what I'm trying to say is that sometimes the tests and trials that we're going through is good for our faith. A tak ty zkoušky, i to soužení, kterým procházíme, je dobré pro naši víru. You know, I've seen people who have gone through tribulation after tribulation, but they remain faithful to God. A já znám lidi, kteří procházejí zkouškou za zkouškou, trápením po trápením a přesto zůstávají věrní Bohu. I've seen their prayer lives change. Zároveň jsem taky byl svědkem nejenom jejich zkoušek, ale také toho, jakým způsobem se mění jejich modlitevní život. Their word lives change. Jak se mění způsoby jejich řeči. Their relationship with Jesus is a lot more stronger than it was before. Jak se mění celý jejich život, celý jejich vztah s Ježíšem, kdy oni jsou mu blíž a ten jejich vztah je pevnější než kdykoliv předtím. And that would have never happened if they didn't go through the fire. Jenomže k tomu by nikdy nedošlo, pokud by nemuseli projít ohněm, nebo pokud by jim neprošli. And it says here, tested by fire, that we may be found to praise, honor and glory at the revelation of Jesus Christ. Když ten verš, ten 7. říká, když je zkoušeno tohle všechno ohněm, aby byla nalezena k chvále, slávě a cti víra při zjevení Ježíše Krista. You know, what I'm trying to say is that all these things that are coming your way today, a tak to všechno, co se snažím říct, je, že to všechno, co přichází dnes do vašeho života. You know, it says in Genesis, I think it's chapter 20, where it says that what the devil meant for evil, God meant for good. A pak Genesis hovoří, Genesis 20. Já myslím, že to je ve 20. kapitole. Tam je napsáno, že to, co ďábel udělal nebo myslel ke zničení, to Bůh obrací na dobré. And that's exactly it. A tak to opravdu je. God's got a plan and a purpose for all these things. Bůh i v těchto všech věcech má svůj záměr. That you come out strong. Aby nás posílil. That you continue in the faith. Abychom vytrvali, abychom byli vytrvali ve víře. You know, the devil wants to take you out. A ďábel se vás snaží zlikvidovat. But you know what? God hasn't finished with you. Jenomže Bůh s vámi ještě neskončil. The devil hasn't got the final say. A ďábel nemá poslední slovo. God has. Protože to je Bůh, kdo ho má. And same with that comes out of your mouth. You can speak life, death or life out of your tongue. A další, kdo má moc nad naším životem, je náš jazyk, jsme my sami, protože my sami můžeme promlouvat do svého života buď smrt nebo život. Remember, fear doesn't mix with faith. A je důležité si připomenout, že víra a strach se nemísí. The devil always uses the spirit of fear to combat your faith. A ďábel používá a posílá ducha strachu, aby bojoval s naší vírou. Get into the word. A proto se ponořte do Božího slova. You know, if you study the Psalms of David. A stačí, když se podíváte na Davidovy žalmy. He didn't just write the whole book. There's a lot of other people who wrote the book of Psalms. Ne všechny žalmy jsou David není autorem všech žalmů, bylo mnoho těch, kdo psali žalmy. But if you study the Psalms that he wrote, ale když budete studovat zvláště Davidovy žalmy, and the things that he went through, a když se podíváte, čím si prošel v životě on, you know what he always says at the end? But in my God I will trust. Přesto ty žalmy vždy končí, nebo je v nich obsaženo, ale v Hospodina budu důvěřovat. I will wait on the Lord. Já budu očekávat na Pána. And that's what we need to do. A my máme jednat úplně stejně. And I want to encourage you today to continue in the faith. A já vás chci dnes povzbudit k tomu, abyste pokračovali ve víře, abyste setrvali ve víře. The Lord Jesus Christ is coming. He's at the door. Protože Pán Ježíš Kristus přichází, stojí u dveří. And when he's coming back on this earth, he wants to find people who are faithful. A očekává, že tady na zemi nalezne lidi, kteří budou věrní. Preach the gospel. Kažte evangelium. Do the mandate he's told us to do. Naplňte povolání, poslání, které vám dal. Kick the devil in the butt. Nakopejte ďábla. You know, it seems to me we're always on the defensive, trying to get on the offensive. Víte, často se pouze mu bráníme, ale je čas taky prostě přijít do ofenzivy, do protiútoku. Use your faith and your spiritual authority in the name of Jesus. Ve jménu Ježíše Krista použít tu autoritu, kterou jsme dostali, a víru. And that mountain you're facing, you tell it to get from here to there in Jesus' name. A té hoře, která se před vámi zvedla, té řekněte, ty se zvedni a odsud se přesuň tam.
Father, we thank you right now Otče, my ti děkujeme, that you're a living God. že jsi živý Bůh. You love your children. Miluješ své děti. And we have victory always in your name. A ve tvém jménu máme vždycky vítězství. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. God bless you and love Bůh you. vám žehnej. Nashledanou. Bye-bye.